Předtím, než si spustíš tohle video, nezapomeň dát subscribe a like. Zatím, čau čau. OK, takže čau to lidičky, vítám vás u dnešního videa. Vlastně, teď jsme vlastně s Natalkou zjistili takový jeden glitch vlastně v této Towers, jo. Je to úplně zajímavý glitch a nechte se překvapit. Jako vy už to víte podle názvu, jakože na tom na videu, jo, ale musím vám to ukázat, protože toho je mega. Takže využívejte, dokud toho je. Ale bacha na to, můžete za to dostat ban, takže užívejte toho, jakože, ale ne moc. Protože třeba když zabijete 5 týpků najednou, tak prostě vás všichni reportnou a jste v high. Jo. Takže ukážu vám, jak na to. Natěžíte si prostě materiál, nějaký základní materiál. Jo. Tak, máme prostě 333 železa prostě, jo. A ukážu vám to. Takže 1, 2, 3, jo. Pak si tady, na týhle si tady jakoby dáte jeden pryč. Dáte si takhle schody a ty zničíte. A teď si to ukážeme třeba u téhle budovy, jo? To tady taky funguje. 1, 2, 3. Otevřete a dáte takhle schody, jo? A koukejte, jo? Funguje to prostě úplně mega, to je. A teď si to třeba zkusíme u tady té budovy, jo? Tady u té. Já nevím, jestli to funguje u všech, ale zkusíme si to třeba u téhle budovy, jak je vlastně tady tahle ta vyvýšená tady. Tak schválně zkusíme to. Tak, raz, dva, tři. Otevřeme. A půjdeme takhle sem a rozbijeme to. Oh, lidi? Cože? Takže všechno, co je vlastně v tom, ono to zničilo i basket, to ten, ty kokos. Jo. Ale zajímalo mě, jestli by to třeba fungovalo i jinde než v toho, teď víte co. Můžeme vyzkoušet. Otevřete, půjdete, dáte tam schody a zničíte to. To je moc OP. A co tady u téhle budovy třeba, zničí to i jakoby všechny ty propojený? Tak. Ukáž. Jo, zničí to i tu propojenou. Tak to je moc OP, to je moc OP. No co, třeba tady ty dvě propojený. Tak. Tak. A tak. Jo. Lidi, takže takhle. Můžete úplně jednoduše podkupovat teďkon. Takže lidi, doufám, že se vám video líbilo a je to strašně libový. A nezapomeňte dát like, subscribe a mějte se krásně a čau čau. I'm gonna go get some more.